Stejně jako vyhrál závod na závodě. Takže já se ještě naučila představit kilometrů 350 max. Je tady Ivan Volman, VCT Český Budějovice. Tak, jdeme slova dál. Tak, slečno. Historická jízda do vrchu Brno-Soběšice. Nejvýznamnější a nejznámější akcí spojenou s brněnskou čtvrtí Soběšice je bezesporu jízda do vrchu a výstava historických vozidel Brno-Soběšice. Jedná se o vzpomínkovou akci a setkání milovníků historických automobilů a motocyklů, která navazuje na tradici původních závodů do vrchu konaných v letech 1924 až 1929. Historie. Původní závody byly velmi populární a konaly se v letech 1924 až 1929, než je nahradil Masarykův okruh. Vzpomínková akce byla obnovena v roce 1974 veteran Automotoklubem Brno a od té doby se koná pravidelně. Tradičně se koná poslední sobotu v září. Akce je určena pro historické automobily a motocykly vyrobené do roku 1939 a vybrané vozy do roku 1965. Jízda probíhá na trase ze čtvrtí Královo pole z areálu centra Kociánka směrem na Soběšice. Délka trati je zhruba 3200 metrů se stoupáním až 10%. Diváci mohou obdivovat historické stroje, prohlédnout si zázemí jezdců v centru Kociánka, kde je obvykle i výstava vozidel, sledovat slavnostní start a samotné jízdy na uzavřené trati. Akce má velkou tradici a podporuje ji například i Technické muzeum v Brně.